Strana 55, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak si slovní úlohu přečtem. Jirka dojíždí každý den ze Sušína do Malína a zpět. Petr dojíždí každý den z Dobrova do Máchova a zpět. No to je zajímavá slovní úloha, protože tady není ani jeden matematický údaj, kde jsou, aha, oni jsou tady na té ceduli. Takže já místo zápisu si udělám takové znázornění. Tak, tahle ta cedule, tenhle rozcestník je určitě na nějaké křižovatce tří cest. Tak, nahoru, nebo spíš rovně, když bychom stáli na té křižovatce, je ve vzdálenosti 32 km Malín. Takže tato vzdálenost bude 32 km. Sušín je trošku blíž. Ten je od té cedule, od té křižovatky 29 km. Tak, když bychom se na křižovatce vydali doprava, tak za 1 km, no tak to je hodně blízko tady, bude Dobrov, D. No a Máchov, ten je malinko dál, 3 kilometry, ten je ve směru doprava. Tak, mám trošku představu. Dobře. Co mám za A, slovní úloha? Kolik kilometrů ujede každý den Jirka a kolik Petr? Takže za A, každý den Jirka. Tak a Jirka, jak jezdí? Jirka dojíždí každý den ze Sušína do Malína. Vyměním si pastelku. Ze Sušína do Malína. Takže jezdí tady ten kousíček. No ale jak vypočítám, tady není napsáno, kolik to je ze Sušína do Malína. Jak bych to měl? Jo, koukej, to je vlastně rozdíl téhleté vzdálenosti a téhleté vzdálenosti. Takže když od 32, Odečtu 29, což je kolik? Ano, jsou to 3, tak dostanu jednu cestu, jenže on jezdí ještě zpět. Takže tu cestu jede tam a zpátky, takže jede dvakrát. Tak za, dal jsem si to do závorky, závorka má přednost, takže to jsme vypočítali, že to je 3 krát 2 rovná se. 6. Takže Jirka každý den ujede 6 kilometrů. No a co Petr? Tak teď co si změním pastelku. Petr, Petr, Petr. Dojíždí z Dobrova. Dobrov je tady. Do Máchova. Aha, tak ten je zde takhle a takhle. Takže ten... To máme, koho jsem to měl? Petra, že jo? Tady jsem si zapomněl napsat P jako Petra, aby to bylo všechno. Takže ten, Musí přes tu křižovatku, takže nejdříve kilometr na křižovatku a potom ještě 3 kilometry dál. Takže ten má jednu cestu, jednu cestu 4 kilometry, jenže ji také jezdí zpět, takže tu cestu jede dvakrát. Takže 1 plus 3 rovná se 4, závorka měla přednost, krát 2 rovná se 8. Tak. Podíváme se, jestli to máme. Dobře, Jirka ujede každý den 6 km, Petr ujede každý den 8 kilometrů. Fajn, máme to, správně jdeme na B. Na B. Tak, co tam máme? Za kolik dní ujede 96 km Jirka a za kolik Petr? Takže Jirka. Má ujet 96 kilometrů, takže to vydělíme, vydělíme to tím jedním dnem. A on za jeden den ujede 6 kilometrů. Takže 96 děleno 6. No, to si můžu rozdělit. Hm, jo, to je dělení mimo rozsah té násobilky. Takže to si musíme rozdělit na desetinásobek. Dělitelé, to je 60. 96 rozdělím na 60 a 36. A teď to každé vydělit. 60 děleno 6 plus 36 děleno 6. Tak dělení má přednost. 60 děleno 6 je 10 plus. 36 děleno 6 rovná se 6, takže to je 10 plus 6, 16. Takže za 16 dní by to ujel Jirka, a teďka ještě ten Petr. Tak, tadyhle to uděláme podobně, takže 96, ale tentokrát on ujede víc za den. 96 děleno 8. Tak, tenhle rozklad tam dělat nebudeme. Uděláme to zrovna. Takže desetinásobek to je 80 děleno 8 plus a 96 rozdělím na 80 plus 16 děleno 8. Tak, výborně. Tady to napíši. Dílčí výsledky sem, to je 10, 2, 10 plus 2 rovná se 10 plus 2 rovná se 12. Výborně. Tak, takže Petr to ujede za 12 dní. Podíváme se, jestli máme správně odpověď. Ano, Jirka ujede 96 km za 16 dní, Petr ujede 96 km za 12 dní. Výborně, no a C, za kolik dní ujede 72 km Jirka a za kolik Petr? No, tak to je něco podobného. Tak to, to, to C zvládnete sami. No a úkoly další. No, zkuste se podívat do mapy a zkuste si spočítat, kolik třeba denně najezdíte do školy a ze školy, no a zkuste vypočítat, za jak dlouho vypoč... najezdíte nějaký počet kilometrů.